Kdo volá? Já jsem tady ubytovaný. Haló? Počkejte. No, já vám Ruce nahoru! Ruce! Pojďte ven! Já jo. Pojďte ven, kolik je tam Já jsem osob? tady ubytovaný. Kolik je tam osob? Kolik tam je osob ještě? Ještě 2. Policie, pojďte ven! Jsou zbrojení? Prosím. Ne. Jste dolů. Ježíš, Jste? co se děje? Nezlobte, já vůbec nevím, o co jde. Mně je 66 let. Pojďte dolů. Je. Počkejte. Mně padají kalhoty. No, to je teď. Co se stalo? Co je bomba? Dopředu. Ne, dolů. Já musím jít dolů. Jo, hlavně, ať nikoho nezastřelej. To je hrozný. Počkejte chvilku. Mně padají kaťata. Ještě dopředu. Kam? Doleva. Tak jdeme doleva. Tam rovně. Rovně? Nemá tu sebe nic nebo? A Běžte. nemám. Je tady někdo? Kde? To není na vás. Běžte rovně. Jo. Dobrý den. Tady pár tady pro ubytovaný, jo? Teď tam tady další 2 dávám semka. My jsme v apartmánu tam. Běžte tamhle za kolegama, jo? Běžte tamhle, jo, pomalu. Tamhle za těma. Co se stalo? Běžte tamhle, jo? Šoupanem. Ale co je za průser? No běžte tamhle, oni vám to kolegové řeknou, jo? Dobrý den. Ty vole, co se děje? Ty vole. Běžte tady s kolegama, jo? Pojďte za mnou. Haló, pane. Pojďte za mnou. Já tady budu líčit, máte štíta. Ty vole. Tohle není normální. To je chomuto. Dobrý den. Co je za problém? Hned tady, jak víš, ty zvonky hned doprava. Ne, ty jsou otevřený. Co je za průser? Co se stalo?